František Kahánek, vrah 10letého Tomáše Belici, zemřel ve věznici za zatím neobjasněných okolností. Václav Havel se vrátil do Prahy po 14-denní návštěvě Tichomoří. V pásmu Gazy došlo ke 2 teroristickým útokům, které si vyžádali oběti na lidských životech. Hezký nedělní večer, sledujete hlavní zprávy. Vítejte u nás, milí diváci. František Kahánek, který se včera přiznal k brutální vraždě 10letého Tomáše Belici z Ostrova nad Ohří, už není mezi živými. Exkluzivní reportáž o dramatu posledních hodin přináší náš západočeský štáb. Městský soud v Plzni včera rozhodl o uvalení vazby na Františka Kahánka, odkud byl převezen sem do věznice v Horním Slavkově. Podle neoficiálních informací tu ten týžden Kahánek umírá. Podle našich informací byl obviněný včera něco po 13. hodině odveden na celu. Asi v 15 hodin jeho 10 spoluvězňů upozornilo dozorčí službu, že Kahánek je zraněn. Údajně uklouzl na vlhké podlaze a spadl na mříže u dveří. Kahánek odmítl lékařské ošetření. Byl přemístěn na samotku, kde podle neověřených informací kolem 18. hodiny umírá. Celá záležitost je v šetření orgánů policie České republiky. A zatím vše směřuje k tomu, že se jedná o nešťastnou náhodu, která se mu odehrála na celé. Musíme vzpomenout, že otec brutálně zavražděného Tomáše Belici byl pracovníkem vězeňské služby. Nelze vyloučit ani sebevraždu. Poměr vězňů a podsvětí k pachatelům podobných trestných činů je známý. Jako kriminálník bych jim měl naopak pomoct proti kriminálu, ale tohle já neuznávám. A tenhle ten zmrt, zmetek, je zmetek všech zmetků. No. Je třeba ho zabít, tohle kripla. Samozřejmě je to záležitost šetření, ale jakékoliv konstrukce nebo úvahy tohoto typu bych musel považovat za spekulaci a to v každém případě odmítám. Nechme to na šetření kompetentních orgánů. V této věci byla nařízena soudní pitva, která bude provedena zítra. Její výsledek by měl potvrdit oficiální verzi. Smrt nešťastnou náhodou. Pro televizi Nova František Niklas Horní Slavkov. Včera odpoledne byli policisté v Klášterci nad Ohří anonymně telefonicky upozorněni na mrtvolu v bytě jednoho z panelových domů v Lipové ulici. Za opravdu náročných podmínek byl náš severočeský štáb při vyšetřování přítomen. Ve chvíli, kdy doráží na udané místo speciální tým pro vyšetřování vražd krajské správy policie Ústí nad Labem, je na místě i náš štáb. Právě v tomto domě byla nalezena mrtvola jednoho z nájemníků. V 17.30 je otevírán byt. Úmyslně zahlazené stopy a ukryté mrtvé tělo 32-letého Kurta Stehlíka na dně skříně na potraviny mluví minimálně pro ublížení na zdraví s následkem smrti. Daleko pravděpodobnější je však vražda. Na plné obrátky se rozbíhá práce specialistů, která se protáhne hluboko do noci. Poprvé je nám výjimečně povoleno natáčet. Ve 20 hodin mluvíme s těmi, kteří mrtvého znali. Vy jste byl navštívit zavražděného den předtím, než byl nalezen. Jaký byl váš vztah k němu? No dobrý, že to byl můj kamarád, jeho bratr byl kamarád můj. A když jsem se to taky dozvěděl, tak bylo to pro mě hrozný, tak šok. Váš byt sousedí přímo s bytem zavražděného, když jste to viděl naposledy? Asi tak před měsícem. Nebylo vám divné, že jste ho už tak dlouho neviděl? Nebylo, protože já dělám od rána do večera, takže ne. A jaký byl jako člověk? Milý, kamarádský, tichý povahy. Nezasloužil si to. Ve 22 hodin opouští mrtvola dům. Soudní znalec potvrzuje, že k smrti došlo minimálně před 3 týdny. Značný rozklad mrtvoly nedovoluje určit přesný časový údaj, a tak dobu i mechanismus smrti určí až pitva. Nejdůležitější na celém případu je to, že ještě týden byl zadržen pravděpodobný pachatel hrůzného činu. Právě v této skříni, která donedávna sloužila pro ukládání potravin, bylo nalezeno mrtvé tělo 32-letého Kurta Stehlíka. Teď už je na prosektuře. Z Klášterce nad Ohří pro televizi Nova Tomáš Matějovský. Na podvodech nigerijské finanční mafie se podílejí konkrétní osoby z centrální nigerijské banky, nigerijské pasové služby a možná dokonce i zaměstnanci velvyslanectví Velké Británie v bulharské Sofii. Tvrdí to skupina Slováků, kteří v Nigerii jednali. Amatérské záběry podvodníků, které tam pořídili, jsme vysílali včera. Unikátní výpověď 4 mužů, kteří v Nigerii přišli o 1 420 000 slovenských korun a kteří si nepřejí zveřejnit svoji totožnost, získala televize Nova v jednom nejmenovaném slovenském městě. Tito lidé dostali nabídnuto za podíl na daňovém úniku 30% ze 42 milionů amerických dolarů. Do Nigérie vezli 30 000 dolarů jako úplatky. Jako úplatky pre funkcionárov, alebo teda
management nigerijské centrální banky kvůli tomu, aby ta akce při tom podpisování prebehla bez zbytočných otázok a bez zbytočných predĺžení. Rozpis presný bol $10,000 guvernérovi, po $5,000 potom išlo jeho zástupcovi, riaditeľovi zahraničných operácií jeho zástupcovi a riaditeľovi medzinárodného poukazovania. Aby Slováci mohli vstoupit na území Nigérie, jejich kontakt v Lagosu jim sehnal originální vstupní víza, vystavená údajně britským velvyslanectvím Sofii. Pasy přitom ani neopustili Afriku. To dokázala zariadiť za nějakých 6 hodin. Nigerijci, se kterými Slováci v Lagosu jednali, byli vybaveni oficiálními dokumenty Centrální nigerijské banky. Tento muž, který se měl podílet na podvodu, je podle nich ředitel významného odboru této banky. Tento člověk je skutečně Director of International Remittance Department v Nigerii. To znamená, že pokud je to podvod, tak toho podvodu se přímo účastní vysoký úradník CBN. Skupina slovenských podnikatelů je s Nigerijci dosud v kontaktu. Přímo před televizní kamerou se s nimi znovu spojili. You are Mr. Okpoka? Yes. Za několik minut došel z Nigérie další fax s informacemi o transakci. Minimálně jeden člověk na Slovensku uskutočnil podobný kontrakt s Nigériou a skutečně ty peniaze mu docestovali. Kolik? Nevím, kolko to bylo, ale jeho provizia představovala nějakých $12 milionů. Lidé v této kanceláři si dodnes nejsou 100% jistí, že se jedná o podvod. Dosud alespoň částečně věří, že by se transakce, která by jim přinesla $12 milionů, mohla podařit. Martin Mrnka, Televize Nova, Slovensko. Pro značný odpor chebské veřejnosti proti uložení ostatků asi 1700 německých vojáků byl Svaz péče o německé hroby nucen obrátit se s žádostí na jejich uložení na Mariánsko-Lázeňskou radnici. Ta vyšla vstříc, ovšem ostatků, které jsou sváženy z celé republiky, stále přibývá. V Mariánských Lázních, aniž tomu byla kdy věnována nějaká větší publicita, už takový hřbitov německých obětí druhé světové války dávno mají. Byl zřízen a udržován dokonce s tichým souhlasem ideologů komunistického režimu. Vlastně všichni chebští zastupitelé, stoupenci i odpůrci, byli postaveni před skutečnost, že pražská firma Pargent přivezla a uložila ostatky německých vojáků ve zdejších skladech technických služeb. Tento pragmatický fakt byl patrně rozhodující. Ostatky tu byly uloženy pouze na základě souhlasného vyjádření minulého městského zastupitelstva, bez uzavření jakékoliv smlouvy. Podívejte se, podle údajů, které má Volksbund nebo Lidový spolek k dispozici, by tu mělo být asi 176 tisíc německých padlých z první a druhé světové války. My víme zhruba o místech asi 110 tisíc, ale jestli z toho najdeme 50%, tak to bude veliký úspěch. Mariánsko-Lázeňské zastupitelstvo se rozhodlo rozšířit stávající hřbitov právě pro 17 ostatků, které jsou uloženy v chebském skladišti. V dopisu Kaselského spolku se už ovšem hovoří o potřebě uložit 2000 ostatků. To je zřetelně nad kapacitní možnosti Mariánsko-Lázeňského hřbitova. Pro Televizi Nova Zdeněk Soukup, Mariánské Lázně. Své starosti mají i naše šlapky. Českým prostitutkám v centru Prahy začínají stále více konkurovat cizinky z východní Evropy. Televizi Nova to v noci na dnešek potvrdil mluvčí městské policie v Praze Stanislav Čech. Konkurenci českým provozovatelkám nejstaršího řemesla na světě tvoří hlavně dívky z území bývalého Sovětského svazu. No, chtěli peníze, prostě občané bývalého Sovětského svazu, Bulhaři, Rumuni, prostě převážně východní blok, no, to byl. Podle výpovědi této ženy se 40 českým prostitutkám a jejich takzvaným ochráncům v pražské Perlové ulici podařilo nápor východoevropských kriminálních živlů zatím zastavit. Ty v současné době proto operují hlavně na Václavském náměstí. Je tady snaha proniknout hlavně ruský děvčata, ukrajinský děvčata a bulharský, ale zdá se, že tato komunita, s kterou před chvilkou jsme měli možnost hovořit, mezi sebe nikoho nepustí. České prostitutky v centru Prahy zatím tedy dál využívají právního vákua a své nejstarší řemeslo na světě provozují relativně v poklidu. Máte nějaký problémy s policií? Ne, nemáme. Jako problémy, jako že jsou hrubí nebo že nás prostě odsud. Třeba po vás chtějí třeba nějaké peníze nebo něco takového? Ne, nebudu se k tomu vyjadřovat, nezlobte se. Nechtěla bych mít problém. Ceny českých pouličních prostitutek zatím zůstávají na stabilní výši.
Prostě záleží na dohodě 500, 1000, 700. Klientelu těchto dívek, které operují v těchto místech, tvoří převážně dobře situovaní občané České republiky. Martin Mrnka, Televize Nova. Navzdory aprílovému počasí vykročte šťastně do nového týdne a zítra večer. Naschledanou. Naviděnou, přátelé.